Lehký se tam prodral ke kotouči, nicméně Lantoši jeho vyhození po prknech zastavuje, ale bude se zřejmě vylučovat i na domácí straně. Faul na Petra Zámorského. Takže po minutě a pěti vteřinách končí domácí přesilovka. A úder do oblasti hlavy a krku, to znamená trest ve hře? Vypadá to tak. Tak já poprosím režii, jestli eventuálně můžeme zopakovat ten přestupek, tedy faul na Petra Zámorského. Teď je důležité, aby Zámorský byl v pořádku. Vypadá, že ano. Tak tady už svítí na ukazateli pětiminutový trest na domácí straně. Podívejme se na to ještě jednou. Sebastian Malák proti svému bývalému spoluhráči, ale tím vyloučený by měl být Šmerha. Ano, Šmerha. Nejprve tam naháněl Zámorského Malát a poté přišel atak Šmerhy, který narazil na hrazení Zámorského. Rozhodčí okamžitě ukázali trest 5 plus do konce zápasu. Byť se to domácí střídačce ne zas tak zamlouvá, Jiří Kalous ještě teď dostal vysvětlení od rozhodčích. Tak, co to udělá se zbytkem druhé třetiny, ze které zbývá 5 minut a 50 vteřin? Samozřejmě Šmerha už nebude dneska k dispozici. Sebastian Malát, který tam byl jako... Let me in, yeah.